No pojďme, Moni. Pojď, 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 dobrý. Pojď, Mončo. Pojď, pojď, pojď. To je ono, pojď, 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 to je ono, výborně. Pojďme, pojďme, pojďme. Bezva. Pojď, pojď, pojď. Pořád, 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 pojď. Dopředu, dopředu. Dávej, stačí. Pojďme. Pojď, Mončo. Pojď, pojď, pojď. Dobré, pojďme, pojďme, pojďme. Pojď ještě, ještě, ještě. A už do bedny, pojďme. Máš, stačí. Výborně, výborně, dobré to máš, pojďme. Bezva, pojď. Pojď, Mončo. Super. A teď dva, pojď, pojď, čekaj. Výborně, pojďme. Ještě, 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 ještě. Máš? Výborně, paráda. Žebřík. Dobrý, pojďme. Paráda. Pojďme, hydrant. Teď vál, Mončo, pojď, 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 makej!